Ten je ale krásný. To neměli holky tak pěkně. Ne, my máme hezčí. Máte výška? Polezeme přesto? Záchod tam máte, taky ne, no. Je, tak to mi tam dejte. A taky vzvenu, jo? Ještě nám je ruško, tak přijde. Jo, ještě si dáme druhou. To už vládnu. To nebojte druhou. Tam skoro máme. Dobrý, prý. Tohle. To se sem vyvejde. No, hele. Dobrý, dobrý. To je ta babka, jak to tam nejde. Jaké, kam poletíme, pánové? Dobrý, opět. Ježíš, hele, tohle vem, to tak. Tak to jak ležíme, no! Tak, ještě je stará mobala, ne? Jo, tady hne na to. No, počkej. Dobrý! Chtěla nechat na památku. Tak já vám ji podám ještě. Co chci zase na památku? Travičku. Travičku, na památku, zelená, to je moje potěšení. Tak je to fajn, my jsem se mohla dívat takhle dolů. Na domečky, ale zažím ve špatně. Mně skoro 90, bez roku. Do mě důchodců, co jsme, tak bychom doma tolik nezažili věcí jako tady. Jako tady.
to je jako domový důchod. Máte křestní list. Ježiš, to je horálku. A ještě horálku, to paní nesmí. Magda. Magdu máme zlubenou. No, to je hůst. Paní Radomila. To nejhezčí nakonec, Věruško. Jo, Věruško. Děkuji. Děkuji moc. Bylo to moc hezké. Mě těšilo. Taky. Bylo to moc hezké. Aha, dobře. Ty tam budeš hezky. No já, jak pes. Tak co, jaký to bylo? Krásné. Bylo to nádherné. Bylo to úžasné. No a víte, asi nebo skrz ty... Ne, hole. Jeruško. Já sama. Já sama houby sama. Takže sama v tom.